Ahoj, vítáme vás u představení našeho nového produktu Jackie, zvedacího zařízení stěn dřevostaveb. Já jsem Jindra a spolu se svým parťákem Petrem bych vám nyní rádi představili, jak vám Jackie může pomoci. Ahoj, já jsem Petr a proč vlastně Jackie vznikl? Aby podpořil stavitele v jejich flexibilitě, samostatnosti a uspořil významně čas a finance. Ale není to jenom samotné zvedání stěn dřevostaveb, které vám může Jackie zjednodušit. Je to také kapacitní plánování lidí, které vám zajistí časovou flexibilitu a volnost. Tak tohle je Jackie. Zelený ani ne 8 kg vážící pomocník ke zdvihání stěn dřevostaveb. Díky Jackie zdvihnete stěny do 12 metrů ve 2 až 3 lidech a navíc si jej přivezete na stavbu v kufru svého auta. Jeden Jackie si poradí se 400 kg stěny a můžete tak stěnu zvedat rovnou v opláštěnou z vnější strany. Obejdete se na stavbě tak bez jeřábů, jeho domlouvání, terénních úprav a zároveň lešení na opláštění stěny z vnější strany můžete nechat klidně zbalené. Na zvedání stěn využijete materiál běžně dostupný na stavbě. Jackie šplhá po KVH profilu 6x10 cm. A nyní se pojďme podívat na to, jak připravit samotnou stěnu před jejím zdviháním, tak aby vše probíhalo správně a bezpečně. Pojďme na to. Nyní máme dokončený rám stěny a ukážeme si možnosti, jak zajistit stěnu u spodní hrany. První možností je použití hranolů, které montujeme z vnější strany stavby na zakládací práh. Tyto hranoly nám zajistí stěnu proti sklouznutí ze zakládacího prahu. Hranolek musí být vyšší než je spodní pásnice stěny. Druhou možností je využití pantů. Spodní pásnici stěny položíme na zakládací práh a oba profily zalícujeme. Namontujeme alespoň 3 panty podél obou profilů a následně otočíme pásnici o 90 stupňů do polohy, v níž budeme stěnu kompletovat. Díky tomuto způsobu můžeme zvedat stěny opláštěné i neopláštěné a po zvednutí je usadit do správné pozice. Třetí možností je šikmé prošroubování spodní pásnice spolu se zakládacím prahem, přičemž tyto vruty nám vytvoří otočnou osu. Toto je použitelné pro stěny opláštěné i neopláštěné, avšak stěnu nelze po zvednutí již posouvat. Přesné usazení stěny ještě před zvedáním je tak nezbytné. Nyní si připravíme stoupací hranoly, po nichž bude Jackie šplhat. Naše stěna má výšku 2,86 metrů, stoupací hranol tak musí mít alespoň 4,6 metrů, což je 1,6 násobek výšky zdvihané stěny. Nyní určíme správnou pozici zvedáku. Musí být ve správné vzdálenosti od kraje stěny a zároveň musí být mezi sloupky. Na Jackie ve správné vzdálenosti od sloupku a kraje stěny doléhá pouze horní pásnice. Doporučené vzdálenosti naleznete v návodu. Vždy zdvihejte stěnu za horní pásnici. Ve směru stoupání lze zvedák snadno posunout. Na upevnění patky stačí 2 vruty do betonu nebo 4 do dřeva o průměru nejméně 6 mm. Patka
musí být vždy pevně ukotvena k podlaze a proto jsou v ní připraveny otvory o průměru 9 a 11 mm. Tak Peťo, stěna je nahoře. Jak dlouho nám to trvalo? Zvedání nám netrvalo ani 4 minuty. S veškerou přípravou skotvení jsme se vešli do 25-20 minut maximálně na jednu stěnu. Výborně, to je parádní čas. Díky Jackie jsme byli při stavění stěny samostatní, zvládli jsme to rychle a dokonce nás ani nebolí záda. Využili jsme materiál, který byl dostupný na stavbě a dále jsme ho použili do konstrukce dalších stěn. Věříme, že se vám Jackie líbí a brzy bude pomáhat na stavbě i vám. Navštivte proto naše webové stránky www.pinium.cz nebo nás navštivte na facebookovém profilu. Budeme vám rádi věnovat náš společný čas. Mějte se hezky, ahoj.